Čaborci a burkyně, napadají vás někdy nějaké nápady, nějaké šílené nebo něco, co byste chtěli někdy vynalézt? Jo? Jo, kurňa? Tak dneska se podíváme, přátelé, na vynálezy, které prostě chceš. Které prostě chceš je vlastnit, nebo chceš je zkusit udělat, nebo prostě ti přijdou úplně... Jo, pojďme se na to podívat. Tak máme tu nějakou knížku nebo něco, která je podsvícená, nebo co by to mohlo být? Je to knížka, která je podsvícená, že by? Jako vypadá to kurňa dobře, jo, jestli je to fakt jako knížka, která svítí, tak to je mega top. Jo, to je prostě knížka, která svítí, nebo jakoby lampička. Jo, to je lampička, kámo, to je jakoby knížka. To jako lampička, ale jakoby knížka, no prostě jak ti to mám jako říct, jo? To jsem nikdy neviděl a nedokážu to pořádně popsat, no prostě lampičková knížka, takhle bych to asi nazval, kurňa, ale vypadá to dost dobře, vem si, že prostě to máš jako knížku, jdeš a on si svítíš a on to vypadá strašně dobře. Vem si fakt, že někdo vzal knížku, ty stránky prostě nějak rozšířil a udělal si to takovou krásnou lampičku, tak to jo. To je prostě úžasný, to je fakt skvělý. Jo, prostě vem si, že to ono to vypadá knížka, ani nebudeš vypadat jak kokos, když půjdeš s tou knížkou po ulici. A co pak máme tady? Tady máme střešní okno u auta. Co pak tohle bude? Od LG, jo? Nějaká speciální věc od LG. To je vysouvací televize, kámo, tak to je budoucnost. Nebo budoucnost, už je to přítomnost, jo, ale tak tohle je skvělý. A myslím si, že se ti takhle vysune televize, je to tenký jak svině, jo, bál jsem si, že by se to jako zlomilo, kámo, kdyby ses o to opřel nebo něco, víš co, na to položil, ne, na co, proč bys na to něco pokládal, že jo, ale myslím si, že prostě se koukáš na film, najednou si řekne, dobrý, tak konec, tak to vypínám, ono se mi to zasune, vůbec nikde tě to nepřekáží. Je to skvělý. Vem si, že na to, vole, třeba postavíš hrnek, jo, zapomeneš ho tam, zapneš tu televizi, no a hrnek ti vyletí 2 kilometry. Co pak je tohle? Jo, ona ho má jako u bazénu, tu televizi, no, nevím, jestli je to úplně nejlepší nápad, ale vem si, že prostě plaveš, jo. Ty si plaveš v tom bazénku, víš co, úplně házíš si to Kilimandžáro a nevím, se tam takhle sedneš, chilluješ, za tebou ta televize, kde pouštíš si písničky, no, to je skvělý. Tady máme nějakého chlápka, ten zase. Jo, zase vysouvací televize, no nádhera, vím si fakt, jako tam to vypadá mega na chill. To je prostě úplně satisfying pocit, když ta televize tak se vysouvá, to podle mě, to bych chtěl jednou vidět naživo, kámo. Ale kam ona se schová, mi řekni? Kam ona se schová, ty? Tak, co máme tady? Tady máme nějakou skřínku, která se takhle jako odlepí, nebo vtf, to vypadá strašně divně. Prostě místo dvířek, to je jak nějaká samolepka nebo něco, vem si, že to takhle strhneš, vezmeš něco, zase to nandáš. No, tohle mi moc nepřijde úplně jako fajn věc. Tak, co pak je tohle? To vůbec nevím, co by to mohlo... Oh, co to je za hodiny? Jak se to smršťuje, cože? No to bych, normálně místo televize si pořídíš takový hodiny a můžeš sledovat celý den, jak takhle se smršťujou hodiny. To jako chceš, dívej, ono prostě když ta rafička jde dolů, tak se to smrští a jak to jde nahoru, tak se to zase rozšíří. To je úplně, to je zároveň děsivý a zároveň strašně úžasný, vidíte to? Dívej, ono to prostě, to rameno jde nahoru, teď to rozšíří všechno to. Podle mě na AliExpressu to je, podle mě na AliExpressu. Tak, tady máme nějaký soustruh, jo. Jo, na soustruhu to bylo udělaný, jo, mi řekni. Ne, on si to vyrobil sám doma, on si to prostě vyrobil sám. To asi nebude na AliExpressu, on si to vyrobil sám. A podle mě jako velký vynález. Já si myslím, že mnoho lidí by si to chtělo zakoupit. Jako aby jsem si to klidně koupil. Záleží, kolik by to stálo, ale jako takový hodiny prostě. To je flex jak svině. Tak co pak je tady? Zase vele vaří a je na telefonu, kurňa. Ne, dobrý, ona se dosvítila mobilem žárovky. Takže úplně normální, to prostě je, už mám tady taky doma žárovku, jako s kterou si rozsvítím pomocí telefonu. Jo, ale pozor, tak tohle je něco jiného. Ona si ho má mačka, ona si ho má... Kdyby si mačkal takhle jako světlo, vtf, co to je? To byl jako lustr, na kterým byly takhle ty světla jako pověšený a pak si je můžeš takhle jako sundat a dát na stůl. Jako je to úžasný. Tak tohle je super věc. To si myslím, že je super věc. Jo, to je taková univerzální věc, když potřebuješ, víš co? Kámo, co je tohle? Počkej, to je, co to je? To je jako zrcadlo, nebo? Oh, to je úplně satisfying, kámo, to chceš vidět naživo, jak se to úplně tak otáčí, kámo. Dívej, oh, oh, what the fuck? Tak to je,
jak se to prostě kroutí a má tam prostě, na jedné straně má to zrcadlo, na druhé straně má tu černou část, kdy prostě se nic neleskne, ale dívej, jak se to vrtí, tak ono to prostě odráží to světlo a vypadá to úžasně. To je skvělý. To je úžasný. Zase taková zbytečnost, ale jako pro flex, proč ne? Počkej, on to jako, no jako větrem, víš co, on to větrem jako vyfouká, nebo jako otočí to tím tlakem asi, nebo já nevím, jako jak se to otáčí, podle mě to je větrem, že se to nějak otáčí. Když tak mě můžete opravit v komentářích. Ale absolutně nepobírám z toho, co zrcadlo, jak se to vrtí, to je úplně... On tam udělá i čas, kámo, cože, to se nastavíš bez tak zase na telefonu, když to v nějaké aplikaci si tam dáš něco. Tak co pak máme tady, tak máme nějaké trouhelníčky. Jo, vypadá to, nevím, vypadá to zajímavě celkem. To se takhle spojí. No, pěkné. To je prostě na magnetky, to se tak spojí a ten jeden trouhelník vlastně svítil. Tak co pak máme tady, tady máme nějakou sedačku. Jasný, to je klasika, že pod tím, ale tohle už není klasika. Tohle už není klasika, to už máš prostě dvojpostel, WTF. Mám prostě dvoupatrová postel, tak a co z toho ještě bude? Máme schodečky. Ty brďo, takhle univerzál jak svině do nějakého menšího baráku. Jako, dívej, takhle si tady ještě, jo, tam má ještě jako polštáře a takové věci, jo. No tak to je jako, to je dobrá věc tohle. Když si uvědomíte, tak fakt do těch menších bytečků se tohle hodí, dívej, takhle to složíš. Prostě sklopíš tady ty, že jo, od opěrky, ty to dáš na zpátek. Šup a je to. Jako bavil jsem si asi, jak je to těžký, vole, zvedat furt, ale jako úplně, kamu, já bych ani nevěřil, že je pod tím postel. Tak tady mám nějakou skříň v kuchyni. Jo, to jsme viděli z těch TikTok domů, jak má někdo prostě, že to vypadá jako skříň a přitom je tam jako další místnost. To vypadá mega dobře, to bych chtěl taky v baráku. Víš co, prostě když by u tebe byla nějaká oslava, tak nikdo neví, že tam máš třeba chlas schovaný, víš co, nikdo by tam jako nešel. Co je tohle? Jo, tak to známe tady tu věc, To známe, to jsou přece takový ty, já tomu říkám, včelí ty, jak máš, jak se tomu říká. No včelí asi úplně ne, teďka to nevypadá jako včelí, no plástve, víš co, já tomu říkám jakoby plástve, jo, barevné plástve svítící, ale co je tohle? Co to je za to? To si jako, to si tou, to s tím šestiúhelníkem nebo kolik úhelníkem jako normálně takhle, jako děláš podle, cože, to si prostě otočíš tu kostičku, no kostička to zrovna není, ale prostě, chápeš, moje hudbičku si tam dá, že jde to do rytmu, to vypadá mega dobře, jako ono už tady to existuje, jo, to si můžeš jenom koupit, ale stojí to strašný prachy celkem, jen taková blbost, když si to tak vezmeš, tak co pak máme tady? Nevím, co by to mohlo být, tady máme nějaký plátno. Jo. Nevím, jestli to něco souvisí s tím plátem, nebo co by to mělo být. Ukáž, co z toho vyrobí? Co z toho vyrobí, mě zajímá. Už tam mají 3 desky, 4. WTF, co z toho dělají? Co by to mohlo být? Napadá mě nějaký plot nebo něco? Ne, plot asi ne. Počkej, no, teď to tady takhle otočí. Ano. Takhle to jako zapřou. No, tady takhle vytáhnout ty destičky, ukaž, co by to mohlo být, to může být nějaký na květináče nebo něco, co by to mohlo být? Počkej, ne, oni pořád pokračují, oni pořád tam něco dávají. Vem si prostě, kolik věcí ze dřeva se takhle dá krásně vyrobit. Tak jo přátelé, jsme na konci tohoto videa, já jsem byl docela uchvácen, co všechno jako existuje za vynálezy, nebo jako vynálezy. No, jsou to vynálezy, ale zároveň jsou to velice praktické a univerzální věci, které samozřejmě mnoho lidí by určitě ocenilo a využilo, protože třeba ta skříň, jo, ta televize, prostě to jsou věci, které ti usnadní život a taky ti ušetří mnoho místa. Samozřejmě lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete mi napsat do komentářů, co vám přišlo nejvíc jako jo, prostě nejvíc úžasný. A přátelé, já budu rád, když tady zanecháte palec nahoru, budete tohle video sdílet dál svým kamarádům, jo. A užijte si pořádně prázdniny. Také mě sledují na sociálních sítích, jako je například Instagram, vždycky ho nalezneš v popisku videa. No a já se s vámi tímto loučím. Užijte pořádně, jak říkám, naplno prázdniny, hezký bazének, víš co, dáš si ten melounek, hodíš si ten čilec, kurňa, jo, nebo jsme na dovolených, takže přátelé, doufám, že si to pořádně všechno užijete. Mějte se přátelé a já se budu vás těšit u dalšího videa. Čau.